tady úplně poslední studentský Apples projekt, který přijde představit Igor Haváč a ten projekt se jmenuje Brnobuk.cz. Tak než se Igor připraví, tak já můžu říct, že tohle to byl jeden z mála projektů, který jsme napísali sami jako téma, kterému se přihlásila skupinka lidí. Napíli jsme ho proto, protože nás sami oslovili lidi, kteří tvoří český GUK, no GUK.cz. Tím, že se našlo 6 studentů, tak můžeme udělat, nebo můžeme podpořit brněnskou sekci GUKu. Já jsem si všimla, a to je vždycky na konferencích jako takové zajímavé, že největší technické problémy mají ty týmy, které jsou takové jakby s nejvíc technologickým tématem. To potvrzuje. Jsou hrozně ochotní a někteří jsou fakt jako nadšení do těch Google userů,
práce prestupňoval. To mi, co jsme zač. Stejně Iber, já, Terka, Katka, Laťka, naše mentorka a Eva. Eva tady dneska není, protože musí pracovat. Já tady jsou ty majená, cíle. Jako primárním cílem je udržovat tu komunitu. Nějak se o ní jakoby starat, žít tu komunitu hlavně. My máme to štěstí, že nás to docela rozbaví. Já jsem takový ten úplně, nejlepší. A ostatní trošku říkají, trošku brzdí, jako nemusíš to takto. Takže žít tu komunitu. Já, akce, přednášky, workshopy, piva, to je hrozně důležité. Sejít si na pivu, kecat se umá, jen tak neformálně. Workshop. Jeden z nápadů, sehnat Chromebook a udělat s nějakým Googlem prostě dvouhodinový workshop, co to umí, co to je a takhle, prostě takové promo nebo demo. Přednášky zase strašně prostě možností. Dokonce jsme přemýšleli, že oslovíme někoho jako od nás přímo z Isklu s nějakým zajímavým tématem, že jo, něco se chystá. Web už existuje Brno, www.jub.cz a tam je sekce Brno Gut. Tam by měl tenhle týden, doufám, tam přibude článek interview s Jean Trojan, která tady byla na Social Skills for News. Takže článek interview. Cítěvání, to je hrozně důležité. Setkávat se s lidmi, mluvit s nima, zajímat se o ně, zvady na akce. Já docela si myslím, že zatím nám to trošku jde, pořád se učíme, je to úplně ideální. Cílovka a partia. Cílovka, geekové studenty, Brno Krno. Protože jsme vlastně Brno Gut, tak se musíme zaměřovat na hrozného země. Můžeme to omezit třeba na studenty disku, jakože jim nabídneme něco, co by je mohlo zajímat, nebo jim nějak přínosné, takže v podstatě to obecenstvo je hrozně široké. Záleží na tom, jestli když uděláme programátorskorci, jakože pro vývojáře, tak tam asi nedojdou jako ti user group, ti, které zajímá představení Google Plusu třeba. Včera zrovna o té, co se jsme mluvili, tam to bylo právě protnutí těch knihovníků a toho, to bylo úplně super, ale to ne. Parťáci GUK a KISK, GUK to je jasné, tam zahrnuju i Google a KISK, protože nás nevze a vlastně to děláme jako Aplas. A jo, to je konec. Děkuji za pozornost. Tohle je teďka zprávy, když jsme tady na nekonferenci GUK, jako GUK, ale GUK. A já tam ukazuju jakože K, jako krno. Tak to tam není, protože nás dětské hřiště Praha.